Svačil junior dokončil téměř v čase drobné překročení 164,30, za to penalizace 0,15 trestného bodu, 2 schození, takže dohromady 6,15. We have seen a good round by Irina Svačil junior. In total 6.15 penalties. Ale jinak je to velice pěkný výsledek, takže ještě uvidíme, že to bude na umístění zřejmě. A přivítáme se dalšího jezdce a tím je maďarský reprezentant Károly Hody z Maďarska. We are now looking forward to our next participant representing Hungary on third position after dressage and marathon, Károly Hody with Droga and Károly Saman. A máme tady také vzácné návštěvy. Naše závody poctila svojí přítomností paní magistra Miluše Horská, místopředsedkyně Senátu České republiky, a také již jsme ráno přivítali pana inženýra Karla Kratochvíleho, ředitele zemského hřebčince v Písku, a zároveň také senátora, čili pana kolegu paní Miluše Horské. Takže oba je tady srdečně vítáme a jsme rádi, že jsou tady s námi. Takže tady máme výsledek Károly Hodyho z Maďarska, čas 168,37, to je 2,19 trestných bodů plus 6 za schození, dohromady 8. Seen the top performance of Károly Hody with a total result of 8.19 points. Dostáváme se téměř do finále. Druhým nejlepším v této soutěži je Miroslav Matuška ze Slovenska, reprezentant Slovenska a zároveň národního hřebčína Topolčan. Looking
forward to the performance of Miroslav Matislav.